Tak, dneska jsem to dokončil. Posuďte sami moji práci, jak to dneska už vypadá. Myslím si, že to dopadlo víc než dobře. Nebyl čas, řeším ještě technickou u auta a další věci, takže jsem na tom dělal minimálně, jo, prostě od rána od 6 do 1 do odpoledne. Vlastně jediný, co mi chybí, je čidlo rychlosti, který se nedá senat ani na AutoKelly. AutoKelly mi psalo, že mají problémy s dodavatelem a že to řeší. Tak, co jsem udělal? Vlastně udělal jsem to, že jsem vyměnil 90% šroubů za český kvalitní z 8 ocele. Všude jsou kontramatky. Vlastně Wayfook je obalený tou termoizolační, já nevím, jestli to je skelný vlákno, by to vydrželo tu teplotu. Jak ty svody, jak ten svod, tak ten rozdělovač. Vyměnil jsem olej, dal jsem svíčku novou, filtr, udělal jsem ventily. Je to opravdu velká hromada, udělal jsem vlastně i kabeláž a opravdu si myslím, že už to za to stojí. Jo. Takže já doufám, že jsem někoho aspoň třeba tím inspiroval, jak to může vypadat, jak se to může rychle stihnout. Já bych to stihnul za 3 dny. 3 dny by mi stačily. Rozebrat to kompletně do šroubků za ten jeden den. Za ten druhý den už prostě začít brousit, stříkat vlastně základem, plničem a pak už barvou prostě a vidíte, že se dá stihnout i nemožný. A vidíte, že to za to stojí. Je to úplně jiný stroj. Je to Jinlink v jiném převleku. Je to vidět, že prostě člověk se s tím dokáže vyhrát, i když je málo financí a i když není moc času a jste na to sám. Mně pomáhala i mladá, jo. Já jsem hrozně rád za to, že mi pomáhala. Opravdu strašně rád. Chybí mi ještě ovzdušnět brzdy a dát těsnění pod Wayfook, jinak už můžu vyjet. Pokud by se vám vlastně líbily ty moje 4školkový vlogy, jak jezdím prostě po okolí a zajímám se o ty svoje věci, tak není problém to dělat, akorát mi prostě nikdo nenapsal, že ho to baví a že abych v tom pokračoval, jo. Mám skoro 50 odběratelů, je to nádhera prostě pro mě, já jsem víc odběratelů nikdy neměl a to mám asi 6 kanálů. A tady už se prostě snažím jak o kvalitu videí, tak o ty střihy, o hudbu, aby se vám to prostě zkrátka celý líbilo.